Aha. Takže, o co se jedná? Big concerns for the new Lord of the Rings MMO. Lord of the Rings MMORPG, protože to MMOčko jako takový má být od Amazonu a evidentně tady cápeček, který si říká Force Gaming, tak o tom má nějaký concerns. Protože Amazon Game Studio zatím jakoby moc jakoby ty hry nevytváří úplně dobře, no, to je jako true. Což je jakoby big true, já si tady jenom ještě vypnu jenom music a sound. No takhle, ne, jakoby, my vlastně nevíme, jak oni vytvářejí hry, protože oni snad ještě žádnou hru pořádně nevydali. Protože New World se posouvá někdy až na březen, nebo někdy prostě Spring 2021, podle toho, co, jakoby, co zatím víme. A uvidíme teda, jakoby, co tady řekne cápeček ohledně Lotrys, protože já jsem vždycky jako předpokládal, že právě Lord of the Rings MMOčko by mohlo vyjít právě po New World někdy, kdy jsem předpokládal, že New World jako takový bude MMOčko, který bude takový, jak to říct, no, prostě jako zkoušet si takový playground nebo testovací ground právě pro Amazon jako takový, aby si zkoušel, jak vytvořit hru, jak vytvořit MMOčko, vychytat nějaký chyby, aby potom mohli vytvořit velký epos, obrovský MMOčko ve světě Lord of the Rings, na který podle mě spousta lidí čeká, protože to, co jsme zatím doteď měli ohledně Pána prstenů obecně, tak nebylo vždy úplně uspokojící, když to takhle řeknu blbě. No. A jo, Crucible vydali a byl to takový propadák, že museli stáhnout ze Steamu. Já jiné měli, co dělá New World taky. Jako je pravda, že ten New World jako takový, jako co je teď zatím na Steamu a podle toho, co zatím víme, tak taky nevypadá jako moc vábně zatím, ale vzali si na to víc času, aby to nějak dodělali na základě feedbacku, který zatím měli. A podle toho, co zatím jakoby říkali ohledně game developmentu a tak podobně, tak to zatím nevypadalo moc dobře, nebo říkali tam akorát takový ty typický klasický PR věci, jakože soustředili jsme se na to, aby ten svět vypadal nově, živě a otevřeně a nejen co všechno, prostě všechno a zažijete úplně novou experience, jako fakt takový klasický PR řeči, který slyšíte úplně u každého MMOčka, úplně u každého, nebo spíš u každý řekněme, druhý hry. Ani jakoby nebyla v tom taková ta duša, řekněme. No, uvidíme. Koukneme se na tohle, trochu na to zreagujeme, takzvaně na Clouda. Uděláme hodinovou reakci. Keeping my eye on Amazon Game Studios. One reason is their upcoming title New World. I've been pretty darn interested in this as it's one of the few MMOs coming out this year. In fact, I think it might be the only MMO coming out this year. And even though it's gone through its share of controversy throughout the course of its development, I'm overall still tentatively interested and I want New World to turn out good. Počkej, takhle vypadá jako gameplay, ten jsem ani neviděl, to jo. Je pravda, že se třeba, že ona už byla jakoby v tom, byla už i v oběhu alfa, ale ta alfa se nedala streamovat na Twitchi, takže já jsem třeba vůbec žádný gameplay ohledně toho neviděl, protože sám jsem neměl ještě New World předobědaný a tak podobně. Takže teď to má v podstatě u sebe, nebo má na to přístup jenom opravdu pár lidí. A na základě toho feedbacku to oni to právě posunuli dál, že jsem to zdal moc nedodělaný, ale vypadá to dobře, to jo. Good. I think more importantly though, the reason I'm keeping my eye on Amazon Game Studios is their upcoming Lord of the Rings MMO. It was first revealed back in 2018, and I'm really excited for that. If we were to get like a full massive scale MMO set in the Lord of the Rings universe, that'd be pretty cool. You know, obviously there is a Lord of the Rings MMO out there called Lord of the Rings Online, but that thing is fairly dated and also really shows its age. They haven't seemed to have done as good a job as some other older MMOs in managing to kind of keep the game updated and fresh looking over the years. Jenom abych to tak nějak ještě doplnil, tak tohle přesně to, co jsem říkal, že v podstatě ano, je tu Lord of the Rings MMOčko, ale už je dost starší a navíc není teď úplně v dobrém stavu. A prostě evidentně, i než jsem pustil to video, tak jsem se v podstatě už shodnul s tím cápečkem, který říkal, že jop, prostě spíš než na New World se těší na to Lord of the Rings MMOčko. Protože, abych trošku vás uvedl do toho, do nějakých souvislostí, tak Amazon obecně koupil práva na Lord of the Rings franchise, což znamená, může si cokoliv dělat s Pánem prstenu. A chce teda dělat ještě seriál, který nevím upřímně, jak je teď na tom. Nesledoval jsem kolem toho žádný zprávy, ale chtějí teda, mají v plánu dělat to MMOčko a právě k tomu i seriál, který to takhle může celý nažavit.
regardless, yeah, a new Lord of the Rings MMO is coming out, and I think we have some major concerns already. Now, the last time I made a video about the Lord of the Rings MMO, since then, we haven't gotten a ton of new information about that game in particular, but what we have got is a track record of the company making the game, specifically Amazon Game Studios. How have they done so far in kind of their game creation development process? The studio was first announced back in 2016. It was revealed that Amazon was stepping into the games development and publishing industry. And with their reveal trailer, they showcased three specific games that they were working on. There was Crucible, a multiplayer hero shooter, New World. Takže Overwatch. Basically Overwatch, jo, ten Crucible. Okay. The open world PvP focused MMO, and Breakaway, a competitive multiplayer sports brawler. So, what happened with those games? Well, in 2018, after a couple years of development, Breakaway was cancelled. In a post discussing this, they said, in spite of our efforts, we didn't achieve the breakthrough that made the game what we all hoped it could be. Jako mně přijde, že o tom nikdo nevěděl, nebo... Já se o tom teda teď slyším poprvé. Tady nevidím vůbec žádný hype nebo nic, jako to sobě říkalo, že tady máte novou hru, kterou na který děláme. Já jsem třeba neslyšel ani o tom Crucible, já jsem slyšel jenom o New World, a to kvůli tomu, že to MMOčko, a to kvůli tomu, že jsem se trošku jako víc zajímal o MMOčka. Nijak jsem o ničem, nijak bych o ničem absolutně neslyšel, že vůbec jako ten Amazon dělá i něco jiného. To podle mě je asi první věc, jako která je taková trošku podivná. After a lot of soul searching, the team decided to focus on new ideas. As a result, Breakaway is no longer in active development. Now, there was some testing, and from what I heard from a few people, it wasn't a terrible idea and it wasn't an awful game, but clearly it wasn't good enough in their eyes to continue with development. Připadá mi to jako trošku jako Smite a... Ještě jedna taková hra, která byla jednu dobu na Steamu, ale teď si nespomenu, jak se jmenuje. Taková ta něco jako lolko, která jste ovládali fakt jenom jednu postavu, byla to vyloženě arena. Byla to vyloženě arena bez objektivu, jenom prostě arena. Nějak Bloodline Heroes se to nějak jmenovalo, nebo nějak tak. A bylo to takový dost krvavější než třeba lolko a další. Ale nespomenu, ne Paladins, jenom kopírka Overwatche. Battle Ride si nejsem teď jistý, tyjo. Jmenoval se to rozhodně nebylo a byl tam rozhodně jako něco blad něco. Ale Paladin se je prostě free to play Overwatch, to je prostě kopírka Overwatche. Tam evidentně ten Crucible taky vypadal něco jako kopírka Overwatche. Then in January of 2019, they released out of nowhere this title called The Grand Tour. This was an episodic racing game based on the Amazon Prime series All About Cars, and that game was a total flop, averaging around a 50% on Open and Metacritic. I think they had under 10% reviewer recommendations on Open Critic as well. And that's a game I'm sure many of you haven't even heard of. It just kind of came and went, and it wasn't a great game. So far, they have one game that was announced and canceled, another unannounced game that popped up out of nowhere and was total garbage, and then moving on to this year with the launch of Crucible. Crucible came out in May, and just like the Grand Tour, it did terribly. It got, again, around a 50% on both Open and Metacritic, with many people calling it boring, uninspired, and a bit of a buggy mess. In fact, it's so bad that a couple of weeks ago, they decided to unlaunch the game. So it's no longer available, new players can't join, and they've reverted back to a limited access beta. Supposedly, they're gonna continue development and at some point re-release the game, but, you know, goes to show you how good it's gone so far. And then finally the jako vůbec jsem nikdy o tom Crucible neslyšel a je to možná evidentně dobře. Jedí zase jako proč vydávat něco, co už tu dávno je a co prostě no, mělom tě na mysli jako Overwatch, a když už jako free to play verze toho je Paladins a obě dvě hry relativně straglí, proč vydávat další hru? Jako nevím. Zase každý začínající studio hledá, v čem se uchytí. To sice jo, ale nevím, mně přijde hlavně, že by se měli jakoby nějak trošku zaměřit na to, na ten marketing nebo na to PR, protože já jsem třeba o ničem takovým neslyšel o takových hrách, jako nikdy vůbec. FTP verze OV TF2, pardon, no tak další TF2, no, když to takhle jakoby řeknu.
Last game that they were initially revealed to be working on is New World, and as of this point, we're unsure. I think it could go either way. It could be a fun, interesting new open MMO game, or it could be a complete flop. And there has already been a fair bit of controversy over the past year, most of it stemming from this major shift in direction for the game. I've talked about this a lot on the channel, but originally New World was kind of this open world, full PvP. You could get attacked at any time, and when you died, other players could loot some of the items that you had on you. And they moved away from that hardcore PvP direction into structured and scheduled PvP through these war systems, and then adding in a bunch more PvE elements like world. Jako já jsem třeba vůbec netušil. Já jsem třeba vůbec netušil, že by to mohlo mít, jako, že to mělo mít nějakovej ten... že to mělo být nějaký hlavně PvPčkový. Zase, nikdo o tom nic nevěděl, mi přišlo. Proč jsem nevěděl, že to mělo být původně PvP? Já jsem si vždycky, jako podle toho, jak se to teď aspoň poslední dobu prezentovalo, tak jsem měl pocit, že to má být hlavně sandbox MMOčko dělaný na PvE hlavně, ne na PvP. Tohle kdybych věděl, tak to asi tolik nehypuju, nebo já nevím. Bosses and more of a questing system, but some publicly stated major shifts in direction for that game happening just a year ago. And reasonably so, that's a bit of a cause for concern. So up until this point, Amazon Game Studios, let's just say they have a really bad record. They announced with revealing three games, one of which got canceled, one of which had horrible reviews, and the third one we're really unsure about. And then they, out of nowhere, released a racing game that apparently was completely awful. It's just not a good track record. Jako now that brings up... Jako, není to vůbec jako dobrá vizitka tohleto, když... Vlastně, jak říkal, jo, tady ten zápeček, když prostě... Jednu hru prostě jako úplně cancelnete, druhou hru zavřete po tom, co měla značně negativní recenze, potom out of nowhere prostě uděláte racing hru, která je taky prostě špatná a najednou tady máte jakoby docela změnu, co se týče i New Worldu. Je to docela jako zvláštní, jako vypadá to, že se ta herní společnost jako taková docela hledá, ale není to o tom, že bych se zjišťoval info, jako... Já jsem takový ten typ člověka, který prostě si zjišťuje info podle toho, co ho prostě jako tady tak nějak trkne jako do hlavy a tak podobně ohledně toho. Já jsem si zjišťoval ty věci na Steamu, co byly, co jak se ta samotná hra samotně jako nějak prezentuje, na Steamu aspoň, potom jsem si zjišťoval různý věci v komunitních skupinách a tak podobně, ale tam už právě byly jenom ty PvE věci. Ale nikoli v žádný PvP, jenom vím o tom, nebo aspoň moje basic info o této hře jako takový, mělo být to, že je to, jak už jsem říkal, sandbox MMOčko, který samo o sobě má být hlavně PvE a objevování nového světa. Us to, I guess, the major focus of this video and the game that I want to talk about, and that is the Lord of the Rings MMO. Yes, so what do we know about this game so far? The new Lord of the Rings MMO RPG was first revealed in 2018 by this company called Athlon Games, who are a subsidiary of Leyu Technologies, owners of the Warframe developer Digital Extremes. So they had signed a long-term licensing agreement with Middle Earth Enterprises to develop a new Lord of the Rings MMO. Yeah. And then last year, in the summer of 2019, it was revealed that Amazon Game Studios would be a co-developer. And specifically, we found out that they would be the primary developer working alongside Athlon Games to create... Jo, takže Athlon Games, který mají třeba pod sebou Warframe, tak původně chtěli jako udělat právě Lord of the Rings MMO, s tím, že nakonec se jakoby tady spolčili s Amazon Game Studios, který to má jakoby dávat dokupy s nima, ale zároveň evidentně teď tady zároveň bylo řečeno, že zároveň Amazon Game Studio je teď najednou jako primárním developerem té hry, celkem zajímavý, třeba jakoby ten Athlon Games o to původ jako nějak chtěl do toho asi dát víc času, a nakonec asi ne, nebo nevím. Interesting.
create what they were calling an engrossing new AAA MMO experience that is set at the time long before the events of the Lord of the Rings trilogy, exploring lands, people, and creatures never seen before by fans of the Tolkien universe. The game is going to be a free-to-play title for PC and consoles, and it will not be tied to the existing MMO Lord of the Rings Online, which was, as we discussed earlier, released back in 2007, and at this point, kind of showing its age. And one final note of information for this game is it's being built on the Lumberyard engine, which is Amazon's game engine that's kind of a derivative of CryEngine. And if you want to see how that goes, well, look at the recent releases that Amazon has had up until this point. Once again, Amazon is going to be the primary developer of this game. Now, they have taken on to their development team numerous veteran developers who worked on titles like EverQuest, Destiny, Planetside, and World of Warcraft. So clearly, they're trying to acquire talent that have a pedigree of make... Takže vlastně teda vzali i lidi právě z různých dalších her, třeba jako právě z Blizzardu a z EverQuestu ještě předtím. Prime Record není hlavní vydavatel, no ale když jako do toho hlavně pumpuješ peníze, tak ve finále seš hlavní vydavatel. Jako, co si budem povídat, Amazon a jejich asi peníze, jako, no prostě peníze asi u nich úplně nejsou problém. Ale je evidentně teda tam mají nějaký lidi z Blizzardu, ale je otázka jako jaký lidi, no. Vzhledem k tomu, že to tím dopadá tak, jak to dopadá, ale uvidíme. King. Loot games and MMOs in the past. In addition to that, Amazon is also working on a new Lord of the Rings TV series that's expected to launch in 2021, although they have said... Teda, má to být ve 2021, jo? Teda, 2021, ten seriál, okay. That these two Lord of the Rings projects are being developed separately, they are unrelated, it's not going to be like a video game and a TV series tie-in, but it is likely that they're going to try to capitalize on the resurgence of interest in the Lord of the Rings franchise by making this TV show, as well as also making an MMO. So I guess here's the main point, if it wasn't obvious enough. Amazon Game Studios, the ones who are making the new Lord of the Rings MMO, they haven't done good at all. In fact, they've done really poorly. You could go as far as to say they've had a terrible intro foray into the video game world. They had three announced games, one got canceled, one of them did terribly, one of them's about to come out that a lot of people really aren't sure about, and then they had a surprise release in 2019 of a racing game that also did terribly. And whether or not anyone who worked on any of these already released and or canceled games that have done very badly, just because those games were bad doesn't mean the next thing that they develop is bad. To je jako jedna věc, na kterou jakoby by bylo fajn jako upozornit, že, jakoby, že to, že tady se nějakým způsobem ta společnost hledá, tak to neznamená, že třeba to samotný Lord of the Rings MMOčko bude jako špatný. Nicméně pořád je to takový zvláštní, no. Jako, ta společnost jako taková je prostě nová, je tu od roku nějaký 2016 nebo kolik, co říkali. A má nějaký svůj engine, který evidentně jakoby zkoušejí v různých podmínkách a asi na různých hrách, ale primárně to má být teda asi jako udělaný právě pro ty MMOčka. Nicméně otázkou, jestli to podaří. Je otázkou, jestli to podaří a jestli to vůbec bude nějak v pohodě, ale uvidíme. Pustím to dál, když tak. But I think it sets an expectation, right? I think it's reasonable and fair for us to be concerned about their Lord of the Rings MMO. Yep. And it absolutely kills me because I would love a new high-quality AAA big-budget MMO. We just don't see new ones developed anymore. I talk about this all the time on this channel. But to už jsem se zmínil, že čekám na Ryoti MMO. Kdyby tu byl Amphemera, tak pije, ale whatever. Taková prostě drinking game tady. Kdykoliv řeknu, že čekám na Ryoti MMOčko, tak pijete. Prostě drinking game, whatever. No ale já se třeba jakoby těším na nějaký jako pořádný MMOčko, který by nějakým způsobem aspoň trošku nahradilo WoWko, protože... Co tu máme mimo WoWka? Máme tady Guild Warsy, máme tady Elder Scrolls, ale jak už jsem dneska taky zmiňoval tím, že teď dneska hrajou Elder Scrolls, tak jako Elder Scrolls a i zároveň ty Guild Warsy mají trošku jiný směr, než právě WoWko. Takže je otázka, jestli se potom jakoby WoWko nestalo takovou samostatnou hrou, která jakoby nic moc jako nenahradí, a nebo druhá věc je, jestli jako... No, je to takový zvláštní, no.
channel. Like, we've got a few mainstays of titles, World of Warcraft, ESO, Final Fantasy 14, I guess Black Desert Online and Guild Wars 2 could be thrown in there. Yeah, no, Black Desert Online, commonly I refer to those as like the five big ones, especially in the Western MMO market. And those games are good. They're consistently getting updates. They have pretty strong player base. Jako je pravda, že už bych si měl konečně zahrát Final Fantasy, zvlášť když New World tu nebude, takže asi v blízké době bych si měl zahrát Final Fantasy. But we don't see new big budget ones. In fact, most of the new MMOs that are on the horizon are a lot of crowdfunded games. And without the budget, they tend to not have the scale and the polish that frankly, someone like me would love to see in a new MMO. New MMOs are simply hard to come by. Now, Amazon does have on staff some experienced developers who have worked on several big name MMOs before, but as we've dove into, clearly here, Amazon Game Studios has done a really bad job at making games. Up until this point, everything that they've released has done terribly. It's not a good look, and Amazon, they need to earn trust from gamers at this point because they've been a complete letdown as in terms of their development and publishing arm. They just, nothing that they have touched so far has turned out good. End of the day though, Amazon is clearly trying to make this work. They want this to be successful and to earn money. And I just think that they're gonna have to take a good hard look at what they've done up until this point. And they clearly need to do something different. And I hope that they learn. I hope that they learn from their failed releases so far. I hope that they learn from the fact that they had to unrelease Crucible. I hope that they take some of that knowledge into New World. But really, most importantly, my eyes on the horizon here are all focused on the Lord of the Rings game. And they have to do something different than what they've done with their games so far. That is clear. Od roku 2015 zrychlujeme Česko. Jsme největší česká interpretace. Fakt bych si měl pořídit YouTube Premium. Jo, to je konec, jo. No okej, co teda na to, no? Co teda k tomu? Takže, no, myslím, že jako point je jasný. Jako podle toho, co teď zatím, řekněme, Amazon Game Studio dělá, tak moc si jako nemá důvěru u hráčů, protože jak tady řekněme Force Gaming tady říká, tak prostě není úplně jako dobrý, když jste herní společnost, která má koupenou, no, má koupený práva na věci, jako je právě celá Středozem, což znamená Pán prstenů a celá ta franšíza. A máte tvořit hru na to a mezi tím všechny vaše hry, které teď momentálně jako máte, tak zatím jako, jako byly buď tragický, a nebo nevypadají do budoucna úplně dobře. Jako chápu, že je to nová společnost, ale je to od roku 2016, což znamená, měli by už mít jako nějaký zkušenosti, zvláště si už jsou tam lidi, kteří už nějaký hry dělali. Třeba, jestli jsou tam lidi z Blizzardu, zase záleží taky jako, je fajn klubice, že máte lidi z Blizzardu, ale záleží zase jako odkud, že jo, jako z jaký pozice, z jaký, jako jak vysoko byli, jak vysoko nebyli a tak podobně. A je to prostě tak, já nevím. Já to říkám pořád, že samozřejmě, že je možná, že je lepší, když takhle si jako odbydou pár tragédií, aby se potom z toho poučili, a je důležitý, aby se z toho hlavně poučili, než aby potom vzniklo nějaký Lord of the Rings MMO, který by bylo fakt jako tragický. To je jako rozhodně jako dobrá věc. Jako, a pořád taky v začátku říkám, že New World nebude možná tak dobrý, ale z toho důvodu právě to chtějí takhle dělat předtím, než bude to Lord of the Rings MMO, aby to takhle mohli ty zkušenosti z toho využít, aby viděli, jak to třeba udělat i dobře, nebo na základě feedbacku nějaký komunity, aby viděli, jak to udělat dobře. Ale zase to nesmí mít úplná tragédie, aby se tím úplně nenarušili tu důvěru mezi těma lidma. Další věc je ta, že oni ty hry svoje vůbec nepropagujou, nebo mně přijde, že aspoň ty hry, jako já jsem třeba vůbec nevěděl o těch dalších hrách, které oni dělali. O Crucible už jsem jednou slyšel, že to nějak byla strašná tragédie, ale vůbec se netočil, že ještě měli mít nějakou, řekněme, arénu nebo něco takového, která úplně byla cancelnutá, a dál vůbec jsem neslyšel o nějaký ty racing hře. Vůbec. Na téma Grand Tour, a to zrovna Grand Tour je jako docela velký jméno, který propagovali docela dost jako seriál. Takže Velp.
Asi to bude ještě zajímavý, no. Škoda, že ten New World jako takovej vyjde až na jaře, ale on je to možná dobře, aby, hlavně aby to dodělali, než aby to prostě nebylo moc o ničem, nebo tak. Nevím, jak bych to řekl, nebo aby to nebylo takový polovičatý. Známe teď Blizzard, co teď udělal třeba s BFAčkem a s dalšíma věcma, že jo. No. A uvidíme, no. Jaký na to má na ten názor vy, lidi? To by mě docela zajímalo.